tam. Jo, chlupi, běží. Chlupi, běž, Tereska to nadiktuje. Chlupík má nesrovnalosti. No ještě chlupík tam je. Můžem se tady připojil? Já, zastřelím, dělej. Ještě chlupík. Já to startu. Tak to bude dobrý video. Chlupík běží. Dáš takhle ty ručičky? Jak dělá děda? Zařad se. Připravit se! Pozor! Teď! Tatínku, do toho! Tatínku, do toho! Tatínku, do toho! Co jsi neříkala? Tak až tady zase poběží. Jo? Tady zase poběží, tak zase.